Není to takový moc načančaný tady? Ahoj, já jsem Ferdinand, tohle je Flera TV. Podle vašich ohlasů to vypadá na docela oblíbenou rubriku. Přišlo fakt jako mraky otázek, který nejsem schopný absolutně zodpovědět, i kdybych se věnoval jenom zodpovídání těch otázek. Nicméně zkusím vybrat ty, které se opakujou, nebo ty, kterými připadá, že jsme zatím nikde neprobírali. Já osobně cítím takovou zodpovědnost, že bych vám měl odpovídat všem, takže se občas pokouším i odpovídat třeba přímo do těch postů, tak jak je píšete do textu, zkuste to sledovat, kde se to dá rychlejc a nějakým kratším způsobem, tak tam to tak udělám. Určitě pište dál další dotazy, protože občas fakt přijde něco, co ještě nepřišlo a myslím si, že právě inspirovat se tímhle způsobem navzájem byl důvod, proč jsme právě rubriku Poradna rozjížděli, takže pojďme se dál inspirovat, pojďme se dál bavit. Máme tady od Zuzky dotaz na sucho v zahradě. Trápí sucho v zahradě, to nás bude asi trápit víc, že jo? Mně taky dochází, musím říct, voda ve studni, taky se s tím potýkám. My jsme dělali semináře minulý rok, které se týkaly opravdu jenom toho sucha v zahradě. Snažili jsme se najít jednoduchý a praktický odpovědi pro vás, jak s tím pracovat, protože je to pravděpodobně bohužel problém, který nás bude trápit víc a dál a je potřeba se k němu postavit. My jsme si tenkrát pojmenovali v podstatě 5 takových pilířů, který asi stojí za to vám tady teď říct, s tím, že já se k tomu tématu určitě vrátím ještě v některé z dalších reportáží, asi tomu budu věnovat nějaký samostatný díl Flera TV. Co můžeme udělat pro to, aby jsme to sucho zvládli lépe? První je určitě jímání dešťové vody. Pokud ji zatím nejímáte, tak se nad tím zamyslete, ať už od nějakých úplně těch jednoduchých typů, co dělali naši tatínkové babičky, to znamená sud pod vokapem, to znamená nějakou jakoby nadzemní vlastně retenční, akumulační teda nádrž, nebo si nechte opravdu zpracovat jednoduchý projekt na podzemní akumulační nádrž. Je řada firm, které dneska dělají, jsou na to i docela pěkný příspěvky od státu. Zkuste se na to mrknout. Já vám možná hodím tady pod sebe někam nějaký odkaz, kde to najdete, až to budeme střihat. To by mohlo pro vás být docela zajímavý, takže určitě maximálně využijte dešťovou vodou. Ví se, že tu dešťovou vodu ty kytky využijou až 3x rychlejc a líp než vodu, kterou jim v podstatě poskytujete rovnou ze studny, ne-li prostě samozřejmě z řádu. Takže dešťová voda je fakt dar, jímejte ji, používejte ji. Další pilíř, druhý, jsou stromy, sázejte stromy. Prostě sázejte do těch zahrad stromy. V momentu, kdy tu zahradu necháte na úpalu bez korun stromů, tak se nedivte, že ta zahrada bude samozřejmě pustnout pod těma horkýma paprskama stromy a jejich koruny, nejenom že přistínějí, ale vlastně ten strom samozřejmě svým vlastním odparem dokáže i výrazně ochladit prostředí kolem sebe, takže to jsou samozřejmě stromy. Pak je tady méně populární pilíř, to je vlastně eliminace trávníkových ploch, to znamená méně trávníkových ploch do vašich zahrad. Trávník je největší žrout vody, největší žrout ve finále i nějaký chemie vaší pozornosti, ale co se týká té vody, tak prostě trávník potřebuje hodně a je na něm dost brzy vidět, když tu vodu nedostává. Takže takový ty nízce střižený trávníky, zkuste se opravdu zamyslet nad tím, kolik toho trávníku takovýhleho dokonalého opravdu potřebuje. A starejte se jenom o tu plochu, kterou fakt využijete. Zbytek zkuste pojmout ať už nějakou loukou, nebo tam nechte ten trávník růst divoce, nebo nahraďte třeba trvalkovou výsadbou. Čtvrtý pilíř je určitě výsadba rostlin, který to sucho prostě zvládnou. To znamená nevybírat rostliny, které na vaší zahradu už od podstaty úplně nepatří, které jsou exotické, které potřebují hodně vláhy, hodně pozornosti. Vybírejte fakt takový ty jednoduché záležitosti suchomilné, které prostě víte, že to zvládnou. My máme v naší knížce Zelené pokoje speciální vlastně kapitolku, která je věnovaná rostlinám pro sucho, slunce. Jsou tam vyjmenovaný, jděte po nich, vybírejte si rostliny, které to zkrátka dobře přesně tohleto zmáknou. Pátým pilířem, který sice vypadá jako nerostlinej, vlastně to možná trošičku nečekaný, tak je zpracování půdy.
Vy, když podceníte zpracování půdy v tom zakládání zahrady, ta půda je uhutněná po nějaký době, tak tu vodu prostě tam nepustí a ta voda jednoduše prostě z toho vašeho pozemku prostě steče pryč. To znamená důkladné zpracování půdy, kde můžete, prozdušňujte, okopávejte, ať zkrátka dobře ta zahrada nepůsobí jenom jako nějaká plošina, po který ta voda se přežene, ale ať je to to místo, kde se vám ta voda zastaví a kde se vám ta voda vsákne do té zahrady a pak i v rámci té vaší zahrady samozřejmě se odpaří a ta vlhkost tam samozřejmě zůstane. Takže ještě jednou. Je to méně trávníků, je to jímání vody, je to více stromů, jsou to lokální rostliny a je to zpracování půdy. Zkuste se těma pěti pilířema řídit, zamyslete se nad tím, co pro to můžete udělat a myslím si, že minimálně to sucho budete zvládat o něco líp. Žijte ve své zahradě. Čau.